Makrosnímek umožňuje zobrazit fotografovaný předmět v zobrazení větším, než se jeví z normální pozorovací vzdálenosti. Je to, jako bychom použili zvětšovací sklo nebo lupu. Technické makrosnímky jsou vhodné k dokumentaci puncovaných součástí, zobrazení poškození součástí, zkoumání lomových ploch, dokumentaci opotřebení kontaktů, poškození a praskání laku nebo zobrazení miniaturních elektronických součástek. Makrofotografie v přírodě nám otevřou nový svět přírodních zvláštností a detailů. Budeme jen žasnout nad dokonalostí hmyzu, konstrukcí pavučin, dokonalostí a krásou kapek ranní rosy. Je to prostě svět zázraků. Makrosnímky pořizujeme v nastavení fotoaparátu na režimu makro nebo supermakro. Při fotografování v protisvětle dopadají paprsky ze zdroje téměř přímo do objektivu. Zdrojem světla může být nejen slunce, ale i elektrický oblouk při svařování, lampa nebo baterka. Pro názorné zobrazení prašnosti a dýmu, tedy při tepelném dělení materiálu a svařování, při sklizni obilí, sečení trávy, je protisvětlo výbornou technikou. Při fotografování krajiny je protisvětlo výhodné při zobrazení mlhy nebo zadýmení krajiny. V protisvětle budeme velmi úspěšně fotografovat i obtížně viditelné průsvitné pavučiny a jako další ukázku jsem zvolil průsvitný límec používaný ve veterinární péči. Efekt měkkého kožíšku nebo lehkého rozčepíření našich zvířecích parťáků můžeme dosáhnout právě protisvětlem. Protisvětlem lze dosáhnout i podvečerní nostalgické nálady, vyvolat nezvyklé efekty průchodem světla trávou nebo křovím. V technické fotografii umožňuje protisvětlo zobrazovat efektně například kondenzaci vlhkosti na strojních součástech. Při dokumentaci měřidel, zde například rozdělovače topných nákladů, takzvané trubičky, můžeme efekt protisvětla vytvořit vhodným osvícením baterkou. Bez tohoto nasvícení je fotografická dokumentace odečtu velmi problematická.
této lekci si můžeme výhodně ukázat jednu z dalších kompozičních možností – pravidlo třetin a silných bodů. Základem je schéma, jakým čteme snímek. Průsečíky linií 1, 2, 3, 4 leží přibližně v průsečících třetin. Odtud tedy název pravidlo třetin a průsečíky pak nazýváme silnými body. Při ořezu snímků můžeme zkusit upravit kompozici tak, aby se důležitý bod fotografovaného předmětu přibližně kryl se silným bodem ořezové mřížky.